ono je těžké někde položit tu lajnu, kdy ještě jo a kdy už ne, protože každý to má trošku jinak. Ale v podstatě, když se člověk, který je ještě schopný sebereflexe, setká se situací, která mu to zrcadlo jeho vlastní nastaví velmi nemilosrdně, tak většinou to zarazí. Ale když už tam ta narcistní porucha skutečně je, tak ono není přes co působit, protože tam skutečně místo živého člověka zbyla jen ta maska. Tam už se prostě nedá s tím dělat nic. No a jde o to, že takový člověk, který jednak prostě zbyla mu jenom ta maska a za druhý má už naplno rozvinutý ten systém ohlušování sám sebe, ať už to dělá jakkoliv, tak on je spíš už jenom mechanismus než člověk. To znamená, je to čistě soubor vzorců tvořící tu narcistní poruchu, které jsou spouštěny vnějšími impulzy. A prostě to je skutečně, když někdo zmáčkne tlačítko určitým způsobem a ten člověk se vždycky podle toho, které tlačítko je zmáčknuté, zachová úplně stejným způsobem. A on už tím nemůže opravdu svoji vůli nic dělat, protože, jak říkám, ten dotyčný tam vlastně už vůbec není. Už tam zbyl jen ten mechanismus ega. Kolik myslíš, jako takhle, my jsme se už jsme se o tom bavili teď nějak nedávno, že vlastně je tady hodně lidí, kteří vlastně nejsou lidi. A ty právě vytvářejí hlavně to falešné prostředí, že tam prostě ty duše je buď jenom kousíček, nebo někdy ani to ne. Ono je to zajímavý jev, protože ono to svým způsobem fungovalo i v minulosti, ale tím, že bylo v minulosti, řekněme, méně lidí, skutečně ta populační exploze začala až s nástupem technického pokroku, vlastně na začátku a v průběhu 20. století, tak ono to nebylo tak zřejmé, protože ty lidi, kteří byli takovými jakýmisi mechanismy, ona jich byla menšina. Teď je to přesně naopak. A dá se to nějak poznat? Můžeme my to nějak rozpoznat? Protože třeba podle činu, protože já myslím, že třeba hlavně řeči se vedou, ale vždycky nějaký čin to dá, jako ten nás může i ten fakt, že u někoho se projevuje skutečně ta narcistní porucha osobnosti, může naznačovat, že jakoby ta volní složka osobnosti, čili působení duše, že tam opravdu vůbec není. Protože člověk, který je skutečně člověkem, tak když se potká ve svém dětství s nějakým zacházením, který není příliš ideální, tak pořád zůstane bdělý při sobě. Ano. A pořád si uvědomuje, že on je on a má ve své moci se nějak rozhodnout. A nějakým způsobem se tomu ubrání. Třeba jako někdy i nějakou agresivitou, možná i to, ale prostě ubrání. Jako nenechá se do té černé díry se nenechá vtáhnout. Že? Ovšem, ono dá se říct, že to, že někdo začne fungovat jako mechanismus, tak ono se to dá poznat, že s takovým člověkem není řeč. On má nějaké paradigma, do kterého je zasazený, tomu odpovídají jeho myšlenkovo-pocitové vzorce, no a skutečně se chová tímhletím tlačítkovým způsobem, okolí vymáčkne tlačítko, člověk nějak zareaguje. Přesně stejným způsobem, stejný tlačítko, stejná reakce. Kritika většinou, tlačítko kritika a skok do stropu, třeba. To je jedna z věcí, že podle kterých se to docela poznat dá. Případně... I sebe menší kritika, myslím. Případně řekla bych takhle, lidi, kteří vevnitř nejsou sami sebou, tak vždycky přejímají hodnoty k určitým životním principům z okolí. To znamená, oni se namemorují nějaký, dá se říct, řekněme, když to tak vyjádřím, ideový blábol, protože tito lidi byli vždycky nejlepšími slouhy jakéhokoliv režimu, který směřoval k diktatuře.
Takže namemorují si ideologický blábol a v určitém tématu ho do nekonečna v různých verzích opakují. A je to vlastně jedno a to též. A argumenty nemají šanci projít. Oni vůbec neposlouchají. Oni nejsou schopni zaregistrovat ani. Protože když jim vymáčknu to tlačítko určitého tématu, tak se ozve jenom to, co mají vlastně namemorovaný. Že by se přepsal program, že by ho přepsali vlastním uvažováním, že by ho přepsali úvahou nad tím, je tohle logický, není logický. Většinou tato možnost tam vůbec není.